Takže třetí třída základní školy Obřízství, představení Jen Růžová. Základní škola Obřízství, já docela chápu, když tak na holky koukám, proč kluky postavili úplně dozadu. Skok, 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 skok
Základní škola Obřízství, teď díku doplň mě. Tak, byla to čtvrtá třída s téma skok je víc než krok. Jenom bych sem připomněl, že třetí třídu měla paní učitelka Fendrichová a čtvrtou paní učitelka Švihlová.